A já jsem Maky a vítám vás dneska se u naší série Ven Maky Craft a jsem tady opět s Vendou. Čus! A můžete si všimnout, jsem tady v našem dolu, který jsem začala stavět a mám tady diamanty! A musela jsem to prostě začít natáčet. Venda ještě neviděl, takže Vendo, jestli chceš vidět, tak pojď za mnou. Hned, já jenom... A mohl bys si ještě vzít bucket s vodou? No tak to nevím, jestli máme vůbec. Mám bucket, jo. Máš bucket, jo, tak já si udělám cedulku. Cedulku. Aby jsme tady mohli skákat, víš. Jo, tohle to myslíš. Tak jo, jdu tam, rychle. Prostě jednoduše Maky začala dělat. Okej, musíš dolů. Po schodech ještě, jo, teda těch. Neskákej mi úplně až dolů. Dobrý, jsem tady. Tak nahoru mi dej vodu. Je, diamanty, tak jo. Ne, já si vykopu, jsou moje. Dej sem tu vodu. Jak jsi to dává, nad to nebo pod to? Nad. Kut. Kolik jich tam máš? Zkus hádat. 4. 6. Cože? Tak mi dej nějakej. No to určitě. Ale proč mi to tady kopáš? Budeš mít achievement, ne taky. Ale já nevím, jestli ho chceš. Teda chci, jestli chci abys ho měl. Chci to. Tak jeden dostaneš. Žádný si nedostala achievement. Ne. No, já jsem myslel, že dostaneš. Vyhodil jsem tě. To bys jinak viděl ohňostroj. Ano. Jinak je úplně taky na houbě, jak tady všude. Ale je tady i klej. Jak je tady všude ten marble. A jak jsem kopala dolů za kamerou, tak je tady i jakoby novej odečko prostě jako... Odečko? Odečko. no prostě jeden blok, který vypadá něco jako tohleto, akorát jsou tam fialové fleky, přesně jako tady jako u koulu, tak je tam fialový a měla jsem takovou radost, že jsem našla něco novýho a pak se dozvíte, ale ty z toho nemůžeš nic kraftit. Z odečka. Z orečka, nechtě bej. A takovou radost jsem fakt z toho měla. A pak, smula. Nevadí. Mám asi 2 staky nahoře. Ale zásoba, že jo. Problém Maky, slepicím došlo krmení. Já myslím, že slepice došla slepice. Ne. To ne. Nebo za slepicí došla slepice? Slepice nedošla ještě. Slepice ještě nedošla, jo? Dobře. Já se tady trošku pokopu, nebo to budu dělat spíš asi za kamerou, ale jenom když tady mám už to uhlí, tak vezmu to uhlí a půjdem se podívat zpátky nahoru. Jo. Okay, já tady mezi tím teda krmím všechny naše zvířátka, protože to pak jako potřebujou. Dobře. Dobrý, slípky taky jsou. Můžete si všimnout po mých stranách, že jsem tady kopala a trošku mi tady vadí, že tady jsou díry. To bych se zabila za to. Tady jo, už... jinak bychom možná mohli zmínit to, že jo, podstatě, tohle to je ono. Že máme už podzim. Jo, máme podzim, druhý den, tohle je ono. Jsme jaksi trošku hráli za kamerou, víte, no. Ano. už nám dokonce i rostou podzimní rostliny, takže máme to krásně rozjeté. Jo, přesně tak. No a já už lezu nahoru. Co v podstatě, Maky, budeme dneska dělat? Vůbec nemám šajna. Ježíš, tak to zase řeknu já, no. No, řekni mi to. No, jelikož my jsme teďka udělali v podstatě, no, postavili jsme si všechny ty základní věci, tu slepičárnu jsme si postavili, potom jsme si postavili tamhle tu zvířecí farmu, ano. Plus ten obchod s těma semínkama a vším možným jiným. Ano. Tak v podstatě teďko nám zbývá, aby jsme teda podle mě, co jsem teda tak z toho tak pochopil, nevím, že bychom měli asi pokecat s tou bohyní. Ano. Protože ona nám předtím, když jsme si tady spavnuli, tak neustále mi tady opakovala, že máme postavit slepičárnu. Takže je možný, že opravdu tady máme takový menší jako quest právě u ní, že máme si udělat tu slepičárnu. Takže asi bychom ji mohli spavnout a je možný, že nám řekne, že můžeme teda stavit možná další věci, protože tady ten mod vlastně obsahuje hodně, ale opravdu hodně dalších budov, takže to bude určitě ještě zajímavý. Jo, tak uvidíme. Jo a tohle je ono. Úplně zbytečná věc. Ano, okay. Už tě poslouchám. Já se musím akát. Já vám hned ukážu, jenom si tady trošku uklidím svůj inventář, protože tady mám strašný bordel. Jejde diamanty. Ne, že by mě to překvapovalo, že? Cože? Budeme potřebovat udělat další čestku.
No, a možná bychom se... nějaký limestone. Možná bychom se maky mohli i dokonce nastěhovat už třeba. Jo, to už se taky mohli. Když tak hezky pěstujeme, máme tady... Jo, já myslím, že jsi to zalil. Já jsem teďko zalil jenom část, protože jsem neměl hunger právě, tak jsem... To nemohl, dobře, víš. Tak já to... Já už měl černo před očima. Máme tady i mrkev, teďka jsem si všimla, jak jsme teďka šli. Venda zasázal, takže absolutně nevím, co tam je. Hele, máme tady mrkev, eggplant, to totálně nevím, jako co znamená, nevím, co to ano. Je. Pak je tady tahle ta část, pak je tady ta mrkev, pak sweet, ty sladký brambory. Oh, super. A beetroot, to je řetkev? Jo. Myslím, že... Myslím si, že jo, no. A říkali jsme si, že bychom si mohli i víc udělat těch kolektorů, protože fakt těch 6 nestačí a moc často nám neprší. Doufám, že teďka, když je ten podzim, tak začne více. Viď? Já se hlavně zvědavý, jak to bude vypadat v té zimě, protože jsem říkala jednou Maky, že prostě by bylo super, kdyby teď tady začalo to všude sněžit. Říkali, no. Ale uvidíme, no. Popík, můj. My jsme se teda mohli nastěhovat, jo, tamhle zombík. A nebo to uděláme spíš v pozadí, protože... Jo, to děláme v pozadí, jako... to hezky přestěhujeme všechny právě. I čestky a tak. Jo, protože to je jako nadlouho, no, že jo, asi tak. Přesně tak. Jo, tak. Maky, tak já teda spavnu tu bohyni. Jo, máš tady někde dvě kytky, vím. Myslím, že tady, jo, jednu mám. Takže dáme sem, třeba sem, dáme vodu. Dobře. I šup. Jsi mi to chtěla sebrat, co? Jo. A teďka zase nemůžu běhat, můžeš mi to říct, proč? Já nevím, tak jednou se mi taky stalo, že jsem nemohla běhat a taky jsem nevěděla proč. Furt mám neustále u sebe blindness, i když blindness vůbec nemám, takže to je docela divný. Nevadí. Tak já se ještě napiju předtím a schválně třeba... Bombay. Ne, nejde to. Tak jo, hodíme to tam. Bohyně, je tady? Paráda? Oh, super. Tak, beautiful. Hele, nic? Nic nechce, jo. Tak půjdeme asi nakupovat. Tak to je fakt divný, já zabít jí, jak nemůžem. My jsme mohli v tomhletom díle něco zase koupit. A nebo se ještě koukneme k němu, schválně. Shop? Jo! Aha, jo? Tak můžu se nám odemkli další věci, jako sami fakt? Od sebe. Fakt, počkej, tak se jdu podívat. Má na féra se odemkli, takže mám tady blacksmith a mining hut. Jo a jo, blacksmith a mining. V tom blacksmithu tam vím, že potom budeme moct jakoby nakupovat nějaký věci, co se týče těch slepiček. A v miningu teda vůbec nevím, podle mě tam budeme třeba moc prodávat nějaký rudy. Jo, ale rudy. My nemáme moc těch dřeva. Nemáme dřevo? Nemáme dřevo, já jsem nesekala dlouho teďka. Ty jsi nesekala. Takže lidi, asi nám dejte chvilku a já nasekám dřevo. Já taky nasekám něco. Dobře. Maky, ale nasekám. Tak, za chvilku. Čmarja, ty vole. Červený creeper. Jako vážně? Lidi, já nevím teďka, jestli jste to rychle viděli tak jako já, ale tady byl červený creeper. Aha. Doufám, že to je vidět na té kameře. No, pěkný, ale jo. Všude tady jsou monstra, to je úplně sprnutím na houby, na houby. A mám strašně moc věcí, takže se trochu jdu toho zbavit. No, měli bychom to tady zadělat, Maky. Jo, asi jo, tak dej mi chvilku. Já to tady začnu dělat už, tak v pohodě. Dej mi fakt chvilku. Jop. A jinak že... si myslím, že už máme asi dostatek, jakoby... věcí na nějakou tu odkoup, nějaký odkoupení. Jo, to asi jo. To asi jo, já otevřu ještě rychle ty... hnízda, vypadlo slovo. A dám to do čestky. OK. Tak, já jsem to zadělal, dobrý. Protože strašně moc. Hele, já se jdu asi k němu pokouknout. Už máme momentálně 9 hodin, takže by měl mít momentálně... Ne. Co? Máme zrovna sobotu a on má zrovna zavříno. Jenom Ježiši, sobotu nebo Kriste. I jiný den? Jenom sobotu. Ten zákon schválnosti. Takže já si jdu lehnout a nafěra. Čus, honem, krápej. Dobrý. Pozor, mám tady zase dalšího neskazena, toho pavouka, takže pozor na něj. Jo, tam v cajku. Jo, je tam. No, já bych si měl teda udělat konečně pořádek v inventáři. Mám hroznej bordel. Co? To mě ani nepřekvapuje. Jo, a Vendo, nemilá zpráva. Jdu vzít asi odsaď věci a jdu je vyhodit do... Do lávy? Jo. Pozor! Oh, bože, musíme si to tady osvětlit, Vendo. Asi bychom jako měli, no. Ne, už jde po mně i pavouk. Jako, je to tady docela takový nebezpečný, mi jako teďkom tady přijde na to, jo. Že to teda je... modpack o farmaření. Já to jdu trochu fakt vyhodit do toho. Jo, vyházej to na do pohodu. Do lávy, protože tady máme jednu lávu, která byla tamhle, tak jsme si ji přesunuli sem blíž, tak tady dobře. Svítí. Mohl bys si udělat třeba doma koš?
Cože? Mohli bychom si udělat doma koš takovej. Mám ho tady. Dobře. Trošku opadal, ale je tady. Dobře, to je hlavní. Je tohle, ne? Tak, já mezi tím teda udělám všechny kytičky. A ti máme udělaný. Super, hezky. Tak zalitý. Já už jsem to protřídila, vyhodila, krása. A mám připravený, jo, proč tady ta voda, teda díra? Máš tam díru? No tady byla jako dva, jako... Co? Dvakrát dva. Aha. No tak, Ježíš, zase... Ježíš, můj zombík! Já mám dalšího taky zombáka tady, běž do háje. Dobrý, krumpáč ho dal. Asi umřu. Dobrý. Přežila to. Hej. Přežila. No, naštěstí. už má otevřeno? Myslím si, že jo. Jdeš to zkusit. Od 9. Ještě půl minuty. Je. To je porod s ním, to je hrozný. Porodba. Jo, já si jdu. Mi to teďko přijde něco podobného, jako když prostě jste před tím krámem a takový to. Puste nás zavnitř! Jasný. Prostě chceme nakupovat. A už jsme lidi, trošku jsme vás poslechli, už tady máme více jídla, že jsme si teďka, jak jsme pěstovali na léto, tak jsme si pár jsme si i nechali, že jsme to všechno neprodali. Jo, máme tam rajčátko hezky. Jo, a já potřebuji ještě jídlo pro... Hele, už můžu. Takže hele, shop, hele, potřebujeme málo, 16. Aha. Ale 190 kamene. Dá, 160, sorry. 160? A nebo 64, podle toho, co bychom si vzali, mining hut nebo blueprint. Na mining hut potřebujeme 64 dřeva a 64 kamene. Ale kamene máme hodně. Tak můžeme mining hut koupit, jestli chceš. Stačí ale jenom říct? Vypálený musí být, no. Půr? Stou. Hele, tady zase půr. Jo, to je tamto odéčko. Odéčko? Odéčko, boha! Maki furt má nějaký... Já nevím. ODčko. Nechte mě bejt. Tak jo, Vendo, co chceš koupit? No, kup ten mining hut. Mining hut, jo? Co? Sajku. Tak, a kam to dáme vůbec, jako... Je to celkem malá budova. Jo? Jo, ale mám ji jakoby napravo, takže je taková jakoby... Jakoby, když máš celou obrazovku, tak je na pravý straně daná. No, tak mi ji půjč, já se jenom podívám. Jak to vypadá. Tak to nechci dávat. Chci ho kouknout. Jo, vidím to, jak to myslíš, jako že to je napravo. Jako je to postavený prostě divně. Když to takhle se otočíš, tak se to otočí s tebou, jasně. Já bych to možná takhle, nevím proč, ale mě by se to líbilo někde tady. Ale to bychom to museli nějak... Musíš skácet strom. Já vím takhle, no kdyby se to dalo takhle... Jo, tak hele, jednoduše, no. Já tady dám teda dirt, ať to máme na tom dirtu, pak to teda potom upravíme. A dalo by se to... No, uvidíš potom, až to postavíme, protože myslím si, že jsem asi přišel na to, jak by to mohlo být fajn. Já musíme skácet ty stromy asi. Ok, tak zase dejte nám chvilku. Ok, lidi, asi jsme se rozhodli to udělat teda takhle, já bych to možná ještě takhle pošoupla o jeden. Vendo, jak to tam mám položit? Shift plus pravý tačítko. Jo, zase to shift. Boha, já vždycky na to zapomenu. Nevadí. Hele, už běží. Už běží, jo. Tak uvidíme, co všechno bude muset ještě dát pryč. Já si myslím, že on to takhle asi nechá úplně v pohodě. No, já v to budu doufat. Já jsem hlavně teďko fakt zvědavý, jako co dostaneme teďko z toho, jakoby... Právě z toho obchodu, víš co? No, jasný, chápu. Hele, tak asi se necháme překvapit. Necháme se překvapit, čo? Já teďka sakra, co to tady bylo za zvuk. Nechci se napít? Ne, mám vodu. A tak vezmeš jednu vodu, prosím tě, ode mě, protože já mám úplně plno totál zase. Dobrá. Samý kraviny tady mám, to je hrozný. Hele, počkej. Co? Mně se přidal HPčka. No. Já mám o dvě srdíčka. Já taky, a jo. Taky máš? Jo, o dvě srdíčka. Měli jsme jich předtím 5. No, jo, ale okay. Já na to koukám a říkám si, jakože my jsme neudělali žádnou věc, nebo je to tím, že jsme postavili tu věc, tady tohoto? Hele, je to možný. Že čím víc těch budov postavíme, tak tím víc budeme mít HPček. Je to možné. A nebo čím víc jako větší ta vesnička bude, tím víc možná budeme mít. To je větší. Taky možný. Tak, no, ne, no, radši nebude moc debatovat. Jo, radši jo. Počkáme ano. Si teda a mezi víš, tím možná... Víš, co mě strašně překvapuje? No. Jak prostě, když něco vykopeš, tak tady je krásná zelená trava a tady je prostě ta klasická.
Ale mě to štve tamhle u baráku u našeho, tak tam je prostě jeden blok ten stejný a úplně mě to vytáčí. Ale tak ono by se to, ono by se to mělo udělat potom. Do budoucna. No samo. Furt tam je. Doufám. I když to rozbiju a dám tam nový blok, tak furt to je takhle hnusný. Nevadí. Hele Maki, pojď. Pojď si vzít milker. A jo, mám dojít, jo. Omlíkuj tady omlíkuj, naše kravičky krásně. Ale ještě to. Jedno mlíko. Ještě by si možná mohla pošimrat. Jo, ještě mám pošimrat, jo. A co budeš chtít potom? Co budu chtít potom? No. No. Jako, mohla bys pošimrat i mě. Ne. Tak pojď sem. Ježišmarja. Ne, to bylo jemné pohlazení a no, mám hlad. Jemné pohlazení za 1,5 HPčka. Ano, mám hlad. Tak tady má, dej si. Mám hlad. Jsi ti hodil. Aha. Ignoruje mě. Vidíte to lidi? No nevadí, no. No, dobře. Tak, okej, zatím teda žádný naše plodiny vůbec ještě nevyrostly, což je celkem škoda. Co no oni, sice... oni celkem dlouho právě, že mají, to trošku blbý. Právě máme teprve čtvrtý den, jakoby v tom podzimu, tak jako ani se pravda. Nedivím. Pravda. Já jdu si prodat své mlíko. Mlíko! Už je prodaný. Co dobře. Slepice? Koukni. No jo. Vajíček je tam hodně? No samozřejmě, máme tady krásná tři. Ahoj slepičky! No, nakrmil jsi je? No mají tam. Jo, dobrý. Maky a slepička. Maky a slepičky. Ježiši, ale, je. Už to má skoro postavené. Právě koukám na to, takže možná by to mohlo být už pěkný. A mě fakt zajímá, co v tom jako budete moc kupovat. Jako, já jsem si nejdřív říkal, ale je tady že... pec. Já jsem si nejdřív říkal, jestli asi grejbo. Dekorace. Jestli náhodou v tom nebudete mít i jakoby prostě mine, že byste mohli jít dolů, ale no, asi jo, jasný. No, uvidíme. O, začínám nám večer dochrápat. Běž chrápat rychle, ať nás zase něco tady nezabije. No, proto jdu spát už teď, že jo? Dobře. Já jdu vždycky zalejt kytky a ty kontroluj stavbu. Jo, a možná bych mohl ještě nakrmit naše ty zvířátka. Jo, jsme... to bys mohl. Jsi jim tam nedala jídlo. Cože? No. A to si neříkala, co dělám. Nevadí. Když mi to neřekneš, máš smůlu. A slepice jsou taky bez žrádla hrozně. A víc, já jsem se tě ptala. Až jestli tečko, tam mají. Vojto, a ty jsi řekl, měli. jo. A oni to předtím měli, teď už to neměli. No tak, ale to není už můj problém. Je, máš kontrolovat. Boha. Tak jo, tak vezmu aspoň ty další vajca. Hele, ježišma, oni nějak snášej. Jo? No. Já jsem to sebral no. A hned to tam prostě prskla. Bože. Flákla tam to vajce další. Mám tady další dva zombíky zase. Jo. Bo, a za tebou, Maki, za tebou. Slyším. Pozor. Dobrý, jsou oba dva mrtví, paráda, radši si vezmu meč. Tam je skeletona. Vidím ho tam. Musíme to Bendo fakt osvětlit. Jo. Do příštího videjka to určitě lidi osvětlíme, určitě, nebojte se. A hele, počkej, miners od 11 do 4 má volno. Pondělí až sobota, takže v podstatě máme dneska pondělí, takže by dneska měl otevřít za chvilku. Jenom... Hele, a tady asi budeme prodávat. Jo? On má i čestky a má tady coal, stone, to je vše. A jako diamanty, ne? Lapis, iron. Tamhle? Nevím, jo, ten iron se... bychom možná mohli sebrat, už jsem mu to sebral. Dobře, a ten lapis ne jako? Můžeš, jestli chceš, mu to sebe. Ne, cyklu. Jinak za chviličku budeme ještě asi muset počkat nějaký ty 2-3 minutky, než nám to teda otevře a no doufám, že jako, že z toho něco já mu něco zase vrátím. Jak oni tady jsou obrázky, tak tam máš dokonce i pickaxy. Jo? Jo. A ty pickaxy jako... můžeš sebrat, víš o tom? No já vím, to jsem tam nechala. Jako kdyby byl diamantový, tak jako... Potom šáhnu, že jo? To je jasný. A já si myslím, jestli tam třeba náhodou nebude možnost právě třeba koupit nějaký pickaxe, třeba právě diamantovej nebo takhle. Já si spíš myslím, že tohle budeme prodávat, než kupovat. To by bylo taky super. Já si spíš že právě myslím, že tady je Miner's Verse. Miner Verse? Nej tam něco Miner's Verse? Vers, no, vars. No, což značí, vers. Jestli to nebudou, podle mě by to měly být právě věci pro horníka. No a pak je tady selling goods. Aha, tak pro, i prodává. No,
teď proto jsem Don't to říkala, to. Jeli to. Jinak, a ještě mě napadla jedna věc. No. Hodně, ale hodně hustý by bylo, kdyby tam prodával třeba ten nějaký těžební vozejk. Jež. Více třeba, já nevím. Jasný. Takový ten s tou vrtulí, nebo jak se to jmenuje. No, já tě chápu. No. Jako vůbec, kdyby tam bylo něco na koupání, že by bylo i fajn, když jsme tady něco zase upravovali, takže bychom to skopali. Jo, a mohli bychom teďka, koukám na tamhle tu džuznu, ten kopeček, tady co máme. No. Tak to bychom mohli skopat. Tak třeba ty má novej bavit, má potom někdy. Dobře. Je tu 11 hodina, maky, rychle dovnitř. Super, už běžím. ok, come and get your rare items. Oh! Je to tam? Je tam ten vrták, já to říkal! A jo. Je to tam. Ale i baťoch. Jo, pad na 15 slotů. Wow. Dynamity. No tak to je pecka. Jdem to zkusit? Ale počkej, jako kam? Dolů. Does not break... Ne, tam bylo, že... Save dynamite does not break blocks or hurt players. This, k čemu to tím pádem je, to nevím. A... Jo, a tady ti třeba... Že ti neuškodí, že ti nebude dávat žádnou bolest, nebudu tak říkat, že prostě, že nás nehytne, no. Ale dostaneme 100% bloků, který prostě zničíme z toho. Wow. Kam zmizel? Chceš to zkusit teda? Ten dynamit? No. Ty jsi ho koupil? Ne, ještě ne, ale můžu. Já tak ho koup. Tak, mám 3. O, super. Tak takže tam. Jdeme dolů do našeho dolu. Hele, co jsem, jo, já mám taky 3. No ty jsi mě sebrala, protože já jsem to, já neměl místo v inventáři. Mám já. Dej mi aspoň jeden potom. Jo, dám ti pak jeden, ale až budem dole. No, koupil jsem 3 a dám jenom jeden. Takže to jsem hodně zvědavý a no, já hlavně nevím, jak velký hit to udělá, jo, takže pozor na to. Cajku. Počkej, to jako... tak to tady trošku vykopu díru. Vykopej trošku děuru tam a hoď to tam prostě na féra. Do dálky a hoď to tam. Ukáž. A tak nej to zase tak extra, jo, na ten dynamit, teda. Pravda. Čekal jsem větší, ale je to fajn. Chceš si taky hodit? Jo. Počkej, tak já ti udělám díru. Hazaj. Tak, díky. Wow. Jeli to. Hele, co, ale co to je? Blok? Period or. A dá se to vytěžit tím? Dá. Tak super. Oh. Co je? Víš to, že jsi vůbec do té díry netrefil? Aha. Tak to hoď tam ještě ty. Tady nic nebylo. A to je super, že ti to dá prostě všechny ty bloky. Jo, to je fajn. Protože problém, ti to nezničí. No, problém by byl, kdyby to, ti to ty bloky nedalo. Ale no, počkej, jasný. Tak já se kouknu na ten period or. Co to sakra je? Aha. Vůbec to ani nevím, k čemu to je. Nevadí. Period essence toho můžeme dostat. Ale já jsem dostat. Si zasekla. Tam to je nějaký blok blbej, no. Ale pak jako zasekla. Jako vůbec to ani nevím, k čemu ta věc je. Teďko jsem to zadal. Jo, peri dot. Hele, podle mě úplně k ničemu. Aha. No to koukám a vůbec jako nevím, k čemu to je. No, nevadí. Nevadí. No nic, já si myslím, že tady to ukončíme. Jo. A uvidíme, co bude v dalším díle. A musím to tady osvětlit. Necháme se hezky překvapit, takže lidi, doufám, že se vám videjko líbilo. Můžete zanechat like a uvidíme se u dalšího videa, které bude u Vendaliho. Ano. A bude to nevím kdy. Ve středu. Jo. Takže se mějte krásně a čus. Čus.